už nebudu dát na paměť. Moderní chemie a ne laboratorní pokusy pro začátky. Moderní, jo. Je to z roku 2050, je starý jak černý uhlí. Třeba tam bude něco zajímavého. Výroba sekané. To se mi mohlo si hodit. Připravíme roztok cyklopentanoperhydrofenantrénu, modré skalice a vody. Zahřejeme a pomalu přilijeme benzoán dracelný. Tohle bude někdy sekaná. Substrát je napaden a následně se přesmykne na takzvaný delta komplex. A toto je reakce, která má dva mechanismy. Reakční S1 a mechanický S2. Přidáme trošku zinkoviny.